Mladí lidé mají děti čím dál později, pokud je vůbec mají. Každý šestý pár má problémy s neplodností. Za to se počítá stav, kdy se páru nedaří po dobu 12 měsíců počít dítě přirozeným způsobem. Jaký je ideální věk pro první dítě a komu všemu dnes umí moderní medicína pomoci? Téma pro reprodukční lékařku Kateřinu Veselou. Dobrý den. Dobrý den. Jak velkým darem je v dnešní době úspěšné těhotenství? Myslím si, že úspěšné těhotenství je darem v každé době. A jak doba pokračuje, jak jste správně v úvodu poznamenala, je to provázeno posouváním rodičovství do pozdějšího věku. A pak přichází taková představa, že vlastně existuje na všechno nárok. A lidé se začnou divit, protože na to nejsou dostatečně připraveni a nevědí často tu podstatu a nevědí okolnosti toho, co znamená odsouvání rodičovství do pozdějšího věku. Takže je to kolikrát zázrakem, a jsme rádi, že se nám daří přesto těmto párům pomáhat, i když sami odsouvají nebo rozhodují se k nějakému odkladu. V jakém věku dnes průměrně ženy poprvé rodí? Bohužel už ten průměrný věk prvorodiček dosáhl, pokud to vím správně, 31 let. A, a to je vysoké číslo? To je vysoké číslo, protože je to průměr prvorodiček, mm -hmm. ne rodiček jako různých dalších následujících dětí, ale opravdu prvorodiček. A tam v té populaci každý ten půl rok znamená vždycky nějaké zhoršení těch šancí. Ono v 31 letech bychom problémy nečekali ale víme bezpečně, že od 33 let již vlastně ta genetická kompetence vajíček a jejich kvalita i po jiných stránkách. Klesá a to nám právě způsobuje narůstání neplodnosti. V kolika letech je to ideál, pokud se to dá, tak to říci. Z hlediska toho fyziologického, biologického. Tak abychom to nějak nepřeháněli. Opravdu se říká, že optimálním věkem je 25 až 30 let. Takové zlaté pravidlo si řekněme, že do 30 let by žena měla porodit první dítě. A všechno, co je potom, je samozřejmě s nějakou prodlouženou záruční lhůtou, jestli to neříkám příliš jako pejorativně, nerada bych, aby to takhle vyznělo, ale těhotenství po 33. roce začínají být méně častá a říkám, že se tam zvyšuje podíl chromozomových vad v ženských vajíčkách. A po 35. a 37. 30. roce ta plodnost již poměrně klesá. Samovolné těhotenství po 40 je už velmi vzácné, a po 43. roce je vzácné i po asistované reprodukci. Většina těch těhotenství již vzniká z darovaných oocitů. Tak to mluvila v DVTV předčasem o problémech s otěhotněním moderátorka Lucie Ptáčková. Vlastně si i pamatuju ten, jako ten první měsíc, jak jsem byla hrozně překvapená, že se dostavila menstruace, protože jsme se přece rozhodli, že si uděláme dítě, a přece jsme teda podstoupili ten akt k tomu si ho udělat, tak jak to, že to nefunguje. A jenom jako A... tušila jste, že to občas prostě nejde ani u, u úplně tak zdravých samozřejmě lidí. Samozřejmě jsem tušila, jo. ale vlastně jsem si přesně říkala, jsme mladí, nekuřáci, nepijeme tvrdý alkohol, Jasně. jsme sportovci, tak mě ani jako nenapadlo, že by se to nestalo hmm. okamžitě. Mají dnes lidé občas zkreslené představy nejen o plodnosti, ale vůbec o tom, jak to vlastně funguje? Jo. Tak opravdu se dá říct, že ano, ale je to možná tím, že mají třeba ve škole, na základní, na střední škole málo, málo informací. Takže jedna věc je zkreslená představa, druhá věc je opravdu nedostatek těch základních mm -hmm. detailů a informací o té záležitosti. V každém případě. Lidé se domnívají, že stačí být zdraví, nepít tvrdý alkohol nebo třeba nekouřit a že plodnost je automatická, ale je vhodné si uvědomit, že plodnost se stává z parametrů partnera a partnerky a u každých z nich jsou to doslova tisíce drobných detailů parametrů a genotypů, to znamená nějakých formulek, ve kterých máme zapsánou naši genetickou informaci, která něco může i v rámci té plodnosti znamenat. A ty faktory se různě prolínají, kombinují. Faktorů neplodnosti je spousta. Je to neprůchodnost vejcovodu, která je v dnešní době už relativně méně častá. Jsou to poruchy ovulace, jsou to imunologické poruchy, poruchy ve tvorbě spermií a genetické poruchy, takže takže spousta různých faktorů a doslova jejich obrovské kombinace a permutace. Proto plodnost není jednoduchá a já se na to dívám pokaždé jako na zázrak. No, no, je to vlastně zázrak, když, když se narodí to zdravé dítě. Sice, to poved... sice je to naše biologie, ale mm -hmm. ta biologie je ovlivněná hrozně moc naším životním prostředím a tím, co vlastně děláme, co přijímáme, jak žijeme, jakou máme životosprávu a pochopitelně se do toho mísí hodně i ty vnitřní vrozené faktory. No, no. a do jaké míry tedy? může člověk, řekněme, za těch 28 let života ovlivnit plodnost svým životním stylem? Tak těžko ovlivníme to, co je nám dáno, mm -hmm. ale můžeme zmírnit ty následky tím, že uh, se staráme o svoje reprodukční zdraví už v rámci nějaké prevence a nezhoršujeme si ty vyhlídky. Je to teď téma, které je citlivé a ožehavé. Občas mě nějaký novinář trochu okřikuje, když hovořím o obezitě jako o jedné z velkých spolupříčin neplodnosti. Ale já jsem lékař a já to říct musím, protože pokud to pacientům nezdělíme, tak k ním nebudeme féroví. Takže já vnímám obezitu z mého pohledu nikoliv jako záležitost estetiky, nebo něčeho podobného, ale jako opravdu onemocnění, které se nám výrazným způsobem podílí na neplodnosti a jak u žen, tak u mužů to má obrovský význam. Protože obezita produkuje v těle takové prostředí, jako bychom si třeba řekli, že se vyskytuje u zánětu, mění funkci našeho imunitního systému a zejména sekrece hormonů a vlastně v těle obezního člověka, který má nadbytek tuku, se hormony metabolizují odlišným způsobem a nám, lidem, samozřejmě i v živočišné říši zvířátkům to vadí a proto se stáváme často neplodnými. Je to první věc, abychom s těmi pacienty hovořili o složení těla, o podílu tuku a o nějakých parametrech, které je možné si hlídat a ovlivňovat aby se ti pacienti nedostali pak do obtížně řešitelná situace, kterou už jedinec sám bez pomoci lékařů a obezitologů nezvládne. To je třeba jeden velký faktor. V případu Lucie Ptáčkové, a mluvím o tom jen proto, že tedy ona svou zkušenost sama veřejně popisuje, tak hráli roli důvody na straně muže. Jak často se děje, že se chyba, nebo jestli to tak vůbec se dá říct, prostě překážka. Jestli překážka se často hledá jen u ženy a u muže třeba nebo může nikdo ani na spermiogram nepošle. Protože i toto Lucie Ptáčková v rozhovoru popisovala, že se díváme jen na ženu v takovém případě a toho může třeba ani na takové vyšetření lékař nepošle. Na našem pracovišti, a mělo by to tak být prakticky zásadou všude, a doufám, že je, je potřeba od začátku posuzovat tu neplodnost páru jako, jako párovou záležitost. A proto vyšetření partnera patří k těm základním, které se mají udělat jako jedna z prvních, protože od toho se také odvíjí celá prognóza. My můžeme zjistit nějakou tzv. ovariální rezervu u té ženy. A ta nám určuje možná i nějaký interval, kolik času máme podle toho, jestli je dostatečná nebo naopak snížená. A k tomu potřebujeme znát parametry toho spermiogramu partnera. Je ale velmi důležité říct, že muži, kteří mají normální spermiogram, Vyšetřený tou klasickou základní metodou nemusí být plodní, protože se tam vyskytuje řada různých poruch, které v tom základním spermiogramu neodhalíme. Proto už dnes používáme také speciální funkční testy, abychom vlastně posoudili nikoli v počet, pohyblivost a tvary těch spermí, ale jejich funkční kapacitu k tomuto vajíčko oplodnit. A jak říkám, ta věc vůbec není jednoduchá, ale. Pokud ještě mám uh, přistoupit k odpovědi na tu otázku, jak je to časté, tak mm -hmm. se uvádí takový jednoduchý pravidlo třetin. Jedna třetina těch případů nebo těch důvodů je na straně ženy, druhá třetina je na straně muže a ta poslední třetina je společná. Mm -hmm. Jedna věc je samotný akt početí, věc druhá je potom donošení zdravého dítěte a úspěšný porod. Jak velkým problémem jsou dnes opakované potraty?